Já vás opět zdravím po dlouhé době u dalšího komentovaného videa z Mafie jedničky, samozřejmě, s názvem Zeptej se. Děkuji. Jak jsem již psal v minulém videu, můžete, no, mohli jste napsat komukoliv, Tomimu, Paulimu, Samovi, Sáře, člověku, hydrantu, to je prostě jedno. A dneska se podíváme na vaše otázky. Pokusíme se na ně odpovědět, takže dejte like, dejte koment, dejte odběr a můžete sdílet video. Takže začneme. První otázku od nějakého Ondřeje Borovičky. Hej Luigi, jaký to bylo zjistit, že si Tom vzal za ženu tvou Sáru a že je z tebe děda? Tímhle se sám odepsal. Další otázka od nějaký hlavy jménem Kiwi Diamond. Otázka na Salieriho. Salieri, jaká byla reakce, když si zjistil, že Tom a Paulie vykradli banku? Čeho je moc, toho je příliš. U mě skončil. Next comment, vole. Odkužený dešti 7K. Já si prdel. Anketa pro náhodné chodce. Kolikrát jste už umřeli v Lost Heaven? Promiňte, spěchám. Vás neznám. Nemám čas. Jděte si po svém. Neobtěžujte mě, prosím. Jděte si po svém. Nechte mě být. Promiňte, spěchám. Teď nemám čas. Běžte si po svém. Neobtěžujte mě. Běžte si po svém. Teď nemám čas. Nechte mě být. Já vás neznám. Dejte mi pokoj. Já ti dám, ty prasáku! Jimmy Macheta se ptá. Otázka pro Tomáša. Jaký to byl pocit zabít toho zmrda sama? Zabíjení kamarádu je velká zábava. Komentář od Vladimíra Adámka. Otázka pro Paulího, jo. Měl jsi někdy na sobě i něco jiného než sako? Velká hlava se ptá XX, vole. Máš rád úhorky, Pavol? Nevím, co jsou úhorky, ale... Máš je rád, Paulí? Tračky! Martin Zouhar se ptá Toma, jak se jmenuje jeho dcera? Tome, jak se jmenuje tvoje dcera? Michel? Jaká těkvica se ptá. Mám otázku pro Paula, jaký máš názor na Mafii 1? A na další názor se ptá nějaký Daniel Pšenický, jaký má názor na Ralfa. Ralf je ty tlustý bastard. Patrick Player se ptá Paula, jestli hraje nějakou hru, ale nevím, co to je. A jestli má kompl, nebo spíš, jaký má kompl. To víš, že jo? No to se ještě uvidí. Co ještě chceš, snad jsem ti říkal. Pony se ptá Pauli, jak se ti líbí moje profilovka. Jo! Dost dobrý. Další komentář od Neo. Neo. Otázka pro Paule. Jak je možný, že sám není mechanik? Je to na něj moc špatné. Hovno. Práce. Rodina Králových se ptá. Otázka na Paula. Jaký máš názor na GTA 5? O to je to horší. Next koment od Jimmy Pajkada. Pauli jedl někdy psa. Ty vole, hoši, a kde to berete ty otázky? Dokud to bude ty vole, Paulí vole, když jsi se šel naposled sprchovat, vole, nebo já nevím. Ty Kristo, tohle je poslední, co jsi tady udělal. Teď jsi mě fakt nasral. Další koment od Davida. No konečně, fakt tě miluje, a ty draku. A YouTube, blablabla, otázka pro Paula. Pro příští díl, Paulí, byl jsi někdy v Maďarsku na Balatonu? Jo! No ale není to zas dobrý. A ještě má tady dodatek. A příště by mohla být třeba nějaká otázka pro Sama, pak pro Sáru, Luigio, Salierio, Rafa, Vincenza, Sama, Paulio, mýho psa, jeho kočky, její mámy a nevím, vole, koho ještě všeho. Ne, kecám, jenom sranda.
Matěj Novotnej se ptá, Paulí, řídil jsi traktor? Došla nám šťáva. Teď ne. Jaký kamionák Z se ptá, otázka pro Paulíka. Jaký máš názor na Mafii 2? Jaká jednička nepovedená se ptá, Paulí, víš, že Thomas ve stáří zabije Vito a Joe? Víš to? Víš? Co? Řekneš mi to? Víš to? Cože? Na podobnou otázku se ptá i Kratuber. Kratuber, nebo jak to vyslovuje, nevím, volem, ale teď ještě nějaký kurva, kdo to má mušet? Paulí, jaký máš názor na to, že Mafia 2 nedodělaná? Vlastnoručně těm hovadům rozstřílím prdel na stračky. Jakej fakový profil jménem Megan Fox se ptá. Paulí, máš rád film You? Já neznám žádný film You, ale třeba Paulí ho zná, víš jak. V té době měli televizi, měli kompy, ty vole, všechno černobílý. Ty vole, všechno běželo na ty vole 60 FPS, vole, rakety, vole, v té době. V 30. letech. To víš, že jo. Akorát, já nejsem blbe. Jaký mopsík se ptá, Paulí, máš raději Vincenza? Nebo tého úplného magora Ralfa? Vincenzo je úplnej magor. Ralf s autama to opravdu umí. Matej se ptá, otázka pro Paulího, jaké je tvoje nejoblíbenější auto? Řekl bych to... Ha? Sakra! Míša Vetecký, kurva. Sorry, Michal Vesecký se ptá, Paulí, máš Skype? Do prdele! Kdo to je? Co to je? Opět Tony Montana se ptá, ale asi mě, jo. Kdyby ti někdo nabídnul 1 000 000 dolarů, a je máte přepočet, jestli vám to tam běží, aby si zabil Toma, udělal bys to? No. Jak bych jenom odpověděl. Kdyby si musel zabít svýho psa, dal by ti někdo, dejme tomu, 5 000 000 českých korun, udělal bys to? Ha? To je skoro to samý, ne? Ha, se podržte, komentář od nějakýho zlatýho Dina, vole Dipo, nebo co to je, nějakýho čutalisty. Otázka pro Seliera, pozor, máš Zedu. Co je Zedu, kurva? Táhni do pekla, frajírko! A je tady první slečna, Karolína Smetánková, která se ptá, otázka Paulio. Paulí, je podle tebe lepší Mafie 1, Mafie 2, nebo Mafie 3? No, myslím, že... Next comment. Od nějakýho, vole, frajera. Otázka, Paulí. Kdo tě nadaboval? To, sorry. Otázka, Paulí, kdo tě nadaboval? Machr. Komentář od nějakýho Matouže z televize. Paulí, chtěl bys se podívat do Area 51? Ulána, kolik štěli lapsi z děbuch vešách bůhkost. Ještě jeden úžasný komentář od Matouša z televize. Otázečka na Salieriho. Proč jsi vybral zrovna Salieriho bar? Nebo jsi Luigi připadl s upilovanou brkovnicí? Řekl jsem mu, že tady bude základna mafie. Ty jak to můžeš vědět do prdele, jak jsi zrodil Salieriho bar? Byl jsi v 20. století nebo ještě ty v 19. to možná vzniklo, co já vím. Ale jako, nevím no. Takže zase jako za starých časů. Neserte mě, se mnou není žádná prdel. Jaký šurin jménem Peridot. Perioda, vole. Otázka pro Paula. Proč Koktas, jak Ralf, máte spolu něco společného? A ještě jedna otázka pro Paulího. Kde jsi sehnal své informátory? No, jaký informátory? Urvu hlavu, strči mi do svěráku a budu si s ní hodně dlouho hrát. Už se na to těším. Aldi se ptá Ralfa na 3 prdele otázek, tak se pojďme přečíst. Otázky na Ralfa tady. První otázka. Jaké je tvé nejoblíbenější auto? Jo, teraplán, má 65 koní a když na to dupneš, jede přes 120 za hodinu. Druhá otázka, jaké auto by se mi doporučil?
Teraplán. Má 65 koní a když na to dupneš, jede přes 120 za hodinu. Třetí auto. Jaký výkon měl nejsilnější motor, se kterým se setkal? Teraplán. Má 65 koní a když na to dupneš, jede přes 120 za hodinu. Čtvrtá otázka. Jaké auto ti dělalo problém, když si ho zkoušel otevřít? Teraplán. Pátá otázka. Kde bydlíš? Má 65 koní a když na to dupneš, jede přes 120 za hodinu. Šestá otázka. To by mělo být vše. Jo, sorry. Je ještě o maličko lepší než V8. Má 80 koní. Docela dobrá. Městskej hromadný jezdič se ptá, jaký máš názor na Babiše, Pauli? Zdrž hlavu, ať ti můžu střelit. Mám tady ještě pro vás 5 bonusových komentářů, který jsem vybral. Mohli jste je napsat do karty komunita, nedávno jsem tam dal příspěvek. Takže jsem z nich 5 vybral, tak se na ně pojďme podívat. Jako první bonusový, tady máme od Vojtěcha Růžičky. A ten jako jediný se taky zeptá na něco sama, vy ostatní srete na ostatní, na Paula se ptáte. A na sama se jenom neptáte, vole, ten má v prdeli. To je jedno. Takže se ptá, samé, kolik je 3x4, to celé pod odmocninou. Matematik sam. Co? Tohle nemá cenu. Tak teď už toho mám dost. Končíš? Next comment. Opilý Gandalf. Ale píše tu, Pauli. Je Luba 24. Výborný youtuber v animacích. Musím říct, první věc, animace nedělám. A druhá věc, na jednu otázku už jednou Pauli odpovídal, nebyly to animace, byly to videa, najdi si to. Takže nebude nic. Další obušek se ptá Paulio a ten obušek má název akumulátor LP. Pauli, budeš dělat Mafia 1 remake? No to se ještě uvidí. Předposlední komentář, který jsem vybral, je od nějakého pana Edita s králíkem na profilovce, pěkný králíček, nebo zajíc, nevím co to je. Ptá se, Paulio opět, chtěl jsi se po Salieriho zradě vychcat na jeho mrtvolu XD. Úplně poslední komentář tohoto videa napsal Demos 123. A otázka na vás, asi mám žít normálně nebo kradnout? Napište mu do komentáře, co by měl dělat. A já ti řeknu můj názor. Pokud chceš žít nudný život placením daní, ježděním za své prachy, tvrdou nahovnou prací, tak můžeš žít normálně. Ale pokud chceš být opravdu mafián, kradnout, střílet, vykrádat obchody, benzínky, banky, divadla, cokoliv, tak kradni, kámo, pojď na to. To je vše, co byste chtěli víc, kurva, už takhle to je náročný pro mě. Dejte ten like, jestli jste ho nedali, napište další komentář, určitě se mě jako opět zeptejte kohokoliv. Jak jsem říkal, může to být úplně kohokoliv. Z postav nejlépe, jo, děkuji. No a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky a běžte na vzduch, kurva. Nazdár.